PID Info, to je zkrátka mobilní aplikace, která má cestujícím zjednodušit cestování v Praze i mimo Prahu. Má sloužit aplikace informování Pražanů, jakým způsobem se dostanou eventuálně i do toho středočeského kraje. Nicméně, kromě toho, že budeme poskytovat informace o tom, kdy přijde nebo odjede nějaký spoj, tak budou tam i informace o volných místech v P+RK. Novinka rozvíjí současnou aplikaci DPP Info a doplňuje ji o železnici. V základu ale nabízí informace o aktuálních odjezdech z jednotlivých zastávek, včetně případného zpoždění. Prostě hezky vše na jednom místě. A právě na jednom místě má jak informace o trvalých jízdních řádech, tak i aktuální mimořádnosti, výluky, případné nehody nebo i online zpoždění některých spojů. Nyní v té aplikaci uvidíte, kde jsou vlaky, kde jsou autobusy jiných dodavatelů MHD, než je dopravní podnik. Myslím, že to má nové výhody, staré a dobré věci tam také každý uživatel najde, takže jsme zintegrovali aplikace do sebe a ty data jsou tam vytažena ze všech předchozích aplikací. Aplikace Prahu vyšla na bezmála 400 tisíc korun a zhruba měsíc teď poběží testovací provoz. Myslím si, že je to dobrý krok k tomu, abychom následně ve spolupráci s operátorem, když budeme mít vysoutěženou pidlítačku, to znamená multikanálový odbavací systém, abychom integrovali právě tuto informační platformu do platební platformy. Do budoucna by se měla aplikace rozšířit i o možnost nákupu jízdních dokladů nebo propojení více způsobů cestování. Jana Šilerová, Televize Praha.